Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a dneska jsme tu opět s Huntrem u naší expící série. Zdravím všechny hráče a hráčky. A jsme teď u druhého dílu a už zapnul stopky, nevím jak Hunter. Jo, já bych mohl taky zapnout. A tentokrát už jsme snad vyřešili všechny problémy a... Jo, pevně v to doufáme, protože už jsme jich pak měli opravdu hodně. A dneska už jich to teda nebylo, už to ani netrvalo tak dlouho, ale trvalo to docela dlouho. Ne tak dlouho, ale trvalo to dlouho. Jo, to naprosto souhlasím. Takže se rovnou teda snad už vrhneme na expení, protože jako... já už se na to dost těšil a... Já taky no, a tentokrát už to dopadlo jinak, tak pojď ne. Jo, počkej, já jsem si jenom tady ještě... Nevím, jestli nahrám, jestli to... Jo, 11%, já to nechám na 20 asi. Jinak jsme tak. Na TeamSpeaku, možná vám ho dáme potom do popisku, budeme si tam vytvářet jakože prostě roomky. Potom tam bude možná roomka i pro guildu, který vždycky založíme, až tam půjdem. Abyste mohli si s námi taky třeba občas popovídat, kdybyste chtěli. Jo. A ta guilda bude asi, až se dostaneme v odsaď, tak ji budeme zakládat. Možná ještě budeme zakládat na iStreamu, ale what the fuck. To taky. Co je? Kolik jich tady uvidíme, je? Uvidíme, no, jak to založíme, protože třeba se bojím livestreamu, aby mě to třeba nějak extra nelagovalo, nemám s tím zkušenosti, ale určitě by mě někdo pomohl, že jo? Jo, jsem tady já, přece. No právě, na to jsem taky narážel. Já už jsem livestreamoval několikrát, tak snad nějak dáme dohromady. Jo, koukej, co jich po nás tady jde, kruci. Ty vole. Ty vole, a zas ty questy jako... se přijímají sami, ty vole. Počkej, já si jen vemu questíky. Tak, paráda. Jo, já to udělám taky, ale jako ještě by do mě nemusel utečit. Jo, tady se odmáme quest. No možná ty zvuky mám až moc nahlas, já se dám na těch 11%. Prisi. No a už je to plní quest, jo, máme jich zabít 30. Kurňa. Jo, a já si mám s někým popovídat. Jak mám zabít 30? Počkej, mě to někam veze. Jo, my máme někam jet. O, teďka mě to spadlo na plochu. Tak počkej, mě si to asi teďka rozdělilo. Co? Jo. No, takže jsem tady zpátky a mohlám se, mě si to rozdělilo. Protože mě to spadlo na plochu tak trochu. A teďka už to snad půjde. A kam jedeš ty, prosím tě? Tak pojď taky ne, sedni na toho koně a dělej sem, vole, makej. Počkej, na jakýho koně, na tohohle? Jo, on tě sem doveze. Mě nikdo tam už neveze. Ty vole, si děláte srandu, ne, tady jich je jako nasráno. Ale úplně. Jo, aha, takhle máme zabíjet. Jo, ne, on nás tam doveze někam k nějakým dělům, ne, myslím. Jo, teda aspoň, tady funguje. Jo, tak takhle to funguje, jo, už jsme u toho, nebo já jsem aspoň tam už. Já ne, ty jo. Ale já tady kedy nejsou, po cestě. Nejsou tady ty děla. Vole, tady je. Až na to, že tady nejsou ty děla. Aha, taky dobrý. No ty jo, já se tady snažím zabíjet nějak, jakž tak. Čekejte, prosím vás, kamarádi moji. Kde seš? Tady? Ne. Já jsem tady. Jste nějaký snu... Ty, tady je lidi. Právě vidím, jak sem dojíždíš, ale jako, jestli to budeme zabíjet takhle ručně, no, tak... No já už jich mám 28. Já jich mám teprve 19, to si děláš celou hodně. Ty jo, ty smajty, to je slabý jako svině. Já doufám, že tady najdu mailbox, protože jsem si poslal heirloomy, který jsem záhadně našel na svém prístovi. A Hunter zase nemá nic. Hunter bude asi muset začít expit off-screen. Asi jo, aby se vyrovnal. A budeme expit i v off-screenu teda, jsme si řekli. Protože jo. My chceme mít 15 kin na ty dungeony, aby jsme potom mohli chodit. Mm-hmm. Pak třeba pro vás, já bych třeba to viděl tak, jo, líbilo by se mě, kdybychom natočili třeba úplně každý dungeon. A vždycky jakože každý díl šli třeba jiný prostě. No, a že by, třeba ty, co by byly stejný, bychom šli nějako... Jakože
Kdyby jsme chodili třeba v tom offscreenu, kdyby nám to bylo stejný. Jo no, anebo třeba já bych třeba na začátek zašel to, Rage Fire, Chasem. Jo jo, nějako to tak uděláme, budeme to chodit prostě od prvního do posledního, co tam budeme. Aha. Ale já už mám level. Já ne. Ale nějak se mi tady ty questy, ty úplně... Mně se ty vole, ty... Hele, já jsem našel dělo, oh shit. Oh, kam to jdeš? Já jsem se šel trochu rozlídnout. Projít. Cože, já chlám teď zabít 80. Je. Jo, a na to už jsou ty děla, ale snad. No, tak já do něj lezu. Ty vole, já s tím neumím. Jaký evade, vole. Ty vole, vy mě s tím zdravíte. No, super, jste mě tady všichni zabíjeli. Počítaj se ti aj ty moje killy? Ne, jo, myslím, že jo. Jeden ty jo, s tím se nedá ani jezdit, ty vole. Jo, dobrý. Počkej. S tím se nedá ani jezdit. Já potřebuji ještě jednoho zabít, ale... No já už jich mám zabíjet 80. No a já potřebuji ještě jednoho. A oni jsou tady úplně vykylený. Úplně vykosený totálně všichni. Oh, doufám, že Artemis to má nastavený rychlejší spawnování. To já vůbec nevím, no. Tady žádný nejsou ani. No. Hej, ale mám kombat. Já ne. Aj. To seš ty tady? Ne, někdo jiný. Ty vole, tady prostě nejsou. Ty jsi furt čtyřka. To je divný. Jsi tady? Jo, jsem tady. Dobrý. A jenom, že jsi nemluvil chvíli, tak... jo, možná. Možná jsem nemluvil. Tak mě to bylo trochu divný. No, no, jsou no. Tady dál za těma bránama. Jo, jsou tady. Tady, jo? Tady jich pár je, ale nevím, jestli se k ním dostaneme, jako. Sem, pojď sem. Pojď sem, ty divku. Jo, miss, no, miss, bra. Já ani nemůžu, ty se ani neumíš trefit, tyho, do mobky. No jo, no. Hele, complete, tak já to jdu odevzat. Jo, už jen 75. Ty vole, to tady budem celý díl jenom zabíjet nějaký vorginy. Jo no, to je úplně na hovno. Jo no. Omlouvám se, ještě jednou se chceme taky omluvit asi za to, že mluvíme trochu sprostě. Jo, což já třeba, když se točím solo, tak asi úplně nedělám jo, tak často. Taky ne, ale prostě to je v zápalu hry. Tak se budeme snažit to pak ovládat nějak. Hej, ty ho viděl jsi to, ty co píšou dole? Ty var... Protože děláte blbosti a dobugovali jste. Vehikly, se kterými skáčete ze skály, musíme vám restartovat server. Jako fakt? No, za 20 minut. Za 20 minut? No tak to už ani nebudeme natáčet. Tak to dotočíme. Dotočíme do pádu serveru a pak si dáme offscreen něco. Jo. Ale tady ten už má formu. Já už se zabijím. Jo, protože on už byl asi v tom, v té lokaci, kde tu formu dostaneš. Kolika ty to levo? 4. Plní se ti ten quest, když ho dělám teďka? Jo, plní. Super. Plní. Já to tady tyho zabijím ručně. Oh shit, tady jich je. To je potupa, ono to dává. Počkej, já to střelím tím dělem. Oh, počkej, já jdu tamhle zabít tyhle z ty vzadu. Ono se to nedá ani pořádně otáčet, ty vole. Že jo, to je úplně dosraný. Ty vole, to otočíš vždycky do jedné strany a ono že se ti to úplně sekne. Jo no. Tak já je tady budu zabíjet ručně, nebo počkej, já si je sem nalákám. Pojďte, vodky. Chtěl je spíš natáhnout. No ale já si jo, já si je sem nalákám. Já už jich mám 42. O, zabil jsem jednoho, super. Kolik hej, jich ne, máš? už je teda někdo vybrat, možná seš to ty, ale ty... To jsem já. A. Ty jo, se nedá vůbec pohybovat, kurně. 37 už jich mám, ty jo. Ježíš, jo, to je debilní. Jo, ale úplně. S tím se fakt nedá ani jako hejbat pořádně. Ty vole, tamhle jich je. Oh shit. Řekl bych, okay. Že to je trochu dobugovaný. Ale není, to tak má fungovat. Jasně, ani s tím hejbat pořádně nemůžu. Já si půjčím nějaký jiný kanon. Hej, já už jich mám 50. Já 48. No tak to dáme spolu. Teď už mám 60. Vip, zahrajem si GTAčko. 51 jich mám, no, 52. Počítaj se ti teď ty moje? Jo, počítaj. Super. Ty vole, já už s tím nemůžu hejbat.
Jo, no, ono se to vždycky tak jako... Aha, nějak se to Ty úplně vole, vypne, ty kámo. vole, ty vole, já s tím zase Jo, nemůžu hýbat, ty. já taky ne, to je strašný, ty jo. Jo, to je úplně Jedu. dobugovaný, jako co to je. Je ne asi. Ale ty jo, jich mám ještě 10 zabít. Já mám furt 54. Fakt? Jo. No ty jo, hlavně, že s tím kanonem jde skákat, ty jo. Hele, už mě to jde otáčet, už zase ne, jo, už zase jo. Mě to vždycky jen chvilku s tím otáčet. Ty vole, to Omlouvám radši se, já vylezu. jsem si rychle skočil ke stolečku pro pitíčko. Takže. Je, ty jo, mám to v lednici kolu, a ještě jsem si ji sem nedal, jsem Já mám úplně. taky v lednici kolu, ale teďka piju matonku. Já tady nemám nic, já jsem úplně na suchu. Já se mezi tím tady dám ty. Jo, chceš to? Jak říct, jak blokovat ty guild invitey? No, to bych chtěl, no. Dáš si normálně interface controls a hned to tam máš, block guild invites. A Máš to tady tam? nemám controls. Máš dáš interface a controls hned nahoře. Jo, sorry. Poje. Já se v tom nevyznám, prostě je Hele, to... už tady jdou. Jo, Rebelové. počkej, tak já už taky běžím. Běžím ti pomoct. No, těma smajtama to nemá moc cenu zabíjet. Jo, já nemám kanon vůbec, jako ani. No já si pro něj jdu tady. Neberte mě to, mě to tady berou rebelové nějaký. Oh, jsi Pěkně. rebel. No právě, jsem rebel. O, tak já mám quest completed. Já ne, já jich potřebuju ještě. Je pár aut, ty vole, ono to do mě. Počkej na mě. No, tak já si počkám, Ty abych vole, furt nebyl ty napřed. vole. Co je? Pomoc, pomoc. Oh, co to tady zabíjíš? Sám si vem kanon, ne? Počkej, Re počkej, vem si rebel pejám. kanon. Pejám. Hej, já už na něj nemůžu nasednout. No dobrý, mě píše to, kvezel, protože už máš 77. Jo, mám, no. No, tak paráda. Pejám, tak teďka už to mám hotový. No, tak jdem odevzdat. To Jo, by jáše. jasně, jasně. Tyjo, server Ale spadne za dobře. 15 minut. Kurňa, mail a leather to nechcu. Já mám leather, super. Dobrý. Tyjo, ty questy se tady fakt nějak jako A úplně. další quest a máme si s někým pokecat, ale řekl bych, že bude vevnitř, jako. No, taky bych řekl, ale nevím, fakt nevím. A řekl bych taky, že bude vevnitř. A teď jen doufám, že fakt všechno tvoje funguje, to nahrávání, já Já zase něco taky, nezjistím. hele, ale docela dost. Ponatáčej. Ještě 8 minut můžeme natáčet. Jo. Never surrender. A teďka si zase musím vypnout a znova jako, jo. To je úplně debilní, jako Žil, tohleto. úplně totálně. Ale jdeme rychle pozabíjet, Oh. protože jako... Stalkery. Hele, oni Ty už vole, tomu... já mám nějaký rychlý smajty, ty vole. Jo, já taky. Ale oni už tomu nedávají instanty, co jsou lamy, ty vole. A jo, ty vole. To jsou lamy, ty Asi vole. se někdo koukal na naše video a... Jo, teď jsem to chtěl říct a opravil to. Radši. Jim to přišlo trapný. Tě mám smajty za 0,9. Jo, já taky. Tak Nebo ještě dva mám zabít. Rebel Valor nějaký No teď jo, to jsou na nás. rebelové. Ty Rebel. vole, proč nejdou žádný vylutovat? Tak, já už mám hotovo. Jáky. Super. A mám kombat. A, já ne, jaj. No, jenom XP. Jej, a teďka je Ty cinematic. vole. Bych to taky dělal. Co se stalo, ty vole? Ty vole, da fuck? Já slyším cinematic, ale neukazuje mě ho to. Já nic to, já slyším, ty jo. A teďka mám černou obrazovku. Ne, už Já jsem mimo. taky, a si Dobrý, vyměníme ve dobrý. Worgena. Dobrý, já už jsem tady. A teďka si musíme pokecat s tímhle tím masterem. Hej, ty jo, co Ale se to teďka se stalo? měníme na Morgana, abych to tak viděl. Jo, no. Pokecej si s tím Oh. masterem a... Ne, Ty vole, taky ne. Ty ty vole, co to vole. je? Co to je? Jo, dobrý, už dobrý. Já jsem... Lord. My se Máš ještě jednu ještě... obrazovku? Nemám už. Ty jo. Hej, já už jsem Ne. Morgan. Hej, jak to? Koukni Co se do taky? questu, teda do No. toho, do spellbooku, a No. klikni na ten Dark Flight. Ježíš, sorry.
Klikni na ten Dark Flight. Oh! Oh yes! To je mega. Ten Worgen je divnej. Má takový divnej běh, ale vypadá... Ale jako... Ale vypadá to krutě. Není to zase tak špatný. Hej, není tady mailbox někde? Ne, nevidím tady mailbox. Jdi to odezdá. Já ti seru na Class Trainera. Chci mailbox. Jo, hej, je tady! Jo? Oh yes! Ty se máš, ty vole. Ty se máš, to by to bude XP rychlej. Já no. Oh, Heirloomy! Ukaž se, vole. Ukaž se. Oh, koukej na to, mrkej. Já tě nevidím. A nemáš stavku. Počkej. Nemám, mám mejsku. To znej, ty jo. Oh, ten hero je jako ty vole, ten u toho žvejka, nebo co ty vole? No tak, ten vypadá hustě, ten Worgen. Tady, pojď odevstat ten quest. No nic, tak teď se omlouvám, že teda pro někoho z vás to asi bylo normální a pro mě je to úplně nadšení, protože prostě poprvé za Worgen. No, anebo to pro někdo nás teďka začne hejtovat, že jeden má Heirloomy a druhý ne. No, ale tak to je jedno. Mně to nevadí, no, prosím vás. No, to je taky pravda, abyste nehejtovali. Jestli jako fakt tady bude moc hejtu, tak já si je jako oddělám, protože to nechci, ale zas... Jako ono to není až tolik, oni jsou jen dvě na XPC. Takže jen 20%. Jo, však to je v pohodě. Mně to ale jako... Lidi mě to nevadí, jo, takže prosím vás, nehejtujte. Já když tak to si budu... To farmit a jako equip... Bez Heirloomu, když třeba v dungách to bude padat a třeba se to budu sundávat občas. Jo. Abych pak třeba nebyl 40, třeba 35, jo. A v těch dungách to bude dobrý a za 11 minut... ...shutdown server. Jo, zase ti to udělal cinematic. Jo no. Ty to dělá cinematic, ale teďka. Je taky. A tak se ho tam necháme, ne? Jo. Já tu cinematiku stejně nic dobrýho neviděl. No, já taky ne teda. Akorát tak. Nějakýho mrtvýho chlápka tady. No prdele, co to je? Jo, ale... No, najdu dávám pecky, tyjo. Jo no. Ale ty máš to ještě Heirloomy. Ty jsi hrozný. Já dávám za 40. Já dávám za 30, no. To není moc. Tyjo, co nás tak to boostlo? Myslíš, že ta forma? To asi těžko, ne. Tak bych si jo, hele. To je něco málo. Počkej, když si dám Vicious, než to je. Dark Fire, jo, okej. Tyjo, teď se mi zdá, že chodím hrozně pomalu. Je právě, že přijde, že chodíme rychlejc, ale jako... No ty jsi tam taky byl rychlejc. Jo, takže teďka máme chodit, hej, máme jít. Ani ty questy nebugujou. Jo, dobrý no. No už máme 17 minut, tyjo. Jo, já mám 17.25, no. 17.18, ježiš, já jsem to přeběhl. Ty vole, teďka tady jsou dva questy. Jsou no. Počkej. Je, jo, tyhle questy si ještě pamatuju tak nějak. Takže... Já jsem tyho Worgena ještě nehrál. Já jsem ho hrál tady, když to ještě bylo na PTR-ku. Aha. To je ten kouzlý fakt jo zvláštně ten Worgen. Jo no. Ale mrtě zvláštně. Mhm. Jo, to bude super. Jestli s těma videem nebudou problémy, tyjo, tak... Tak to bude úplně bomba, já vyskočím normálně až do vesmíru. To já radši ne. Pak se nevrátím. Hele, elitka. Hele, oh shit. Tak se, budeš se healovat. Počkej. To zabijem. Co tam sbíráš? Mě nezbírej. Bam! Jsem mu to hodil na headku, vidíš to taky? Jo? Hodilo se ti to. Ne, mě ne. Tak musíš hledat takovej ten, s tím. Jo, hej, tamhle, počkej, no. Já jdu. Však si... Počkej, já se ten Darkfly dám tady. A musíš to házet na ty elitky. Je na to quest item, myslím. Tak. Už mám dva. Tož. Jo. Hej, tamhle po tobě nějaký jde. Hej, to někdo dělá za nás, ten quest. Jako pojď dělat taky. No teď jdu. Si myslím, že se snažím. Tak. Jo, teďka mě omylem zabzučil telefon. Ale já nevím, kde ho mám. Na to kašli, teď natáčíš let's play. Ty kurně, někdo nám to tam vybírá, musíme. Tady máš jednu elitku. Ale na mě nic nezbyde. Já jsem to na něj hodil. Kolik jich máš? Zatím jednu. Jednu? A já nemůžu... Bude druhej. Tady je sud, ten je můj!
Do prdele. A já nemůžu najít už zase ani sud, no. To je na prd, jak tady je hodně lidí. Ne, asi já jsem čekal, že to bude méně, kor takhle v 11, no i když dopoledne. Hej, tady už je tamhle sud, počkej sud, viděl, zdálo se mi to. Jo, down je za... Za to. 7 minut, no, za 7 to musíme minut. Ještě do té doby stihnout. Jo, však už máme 19 minut. Já bych to dal tak do těch 25 minut, ať zase nejsme takový hrozný svině. Jo no, protože já jsem se sám na ten let's play koukal, jako na ten náš. Hodnotil jsem, jak jsme to hráli a těž to mi to fakt krátký, jako. Bylo to sice krátký, ale zase to byla docela sranda, myslím si. Jo no, jako jak jsme tyjo. Ale ono není umění jako to prostě umět tak největší skill, ale prostě se u toho pobavit. Prostě. Jo no. Teda aspoň. A nám to tady totálně vyvraždili, no. Jo no, tak myslím, že možná by bylo lepší. Hele, barel, a tak ty ho bereš, tak ho vem. Tak ne, okay. Jako beru já. Kas, sakra. Počkej, já ho nemám. Tak já mám Poč jenom jeden. Ho? Tak on je asi buglej tenhle barel. To je možný. A stejně jo. Už tady nikdo není. Tak jako... Hej, další barely. Tady je barel, jeden. Barel, to jednoho jsi teď prošel. Barel, dobrý, barel. Tak já už mám dva, tak ne, počkej. Já ještě mám taky dva. Nebo jako počkej, já mám jednoho toho zabitýho. Jo. Já mám dva zabitý a dva barely u sebe. Já taky no, teďka budu mít tři barely. Kruci tyjo, to jsme vykillili fakt tak rychle. Tyjo, to jsme nevykillili ani my. No, to ne no. Jsi tady? Jo, jsem. Dobrý, já jenom, že ne, když nemluvíš, tak to je takový divný, protože... Je tady ticho, nejsem zvyklý na TeamSpeak. Já taky ne, ale možná, že třeba mluvím a ty to třeba ani neslyšíš, že třeba si hůňám, víš co pro sebe. Jo, slyším každý slovo, když mluvíš. Ale potom to vždycky jakože ti to vypadá to, jako by ti to vyplo mikrofon vždycky, když přestaneš mluvit. A to dělá asi i u mě. Aha. Ale teďka nám to je něco... Budem dělat alchymii někdo z nás? Já asi ne. Já si vezmu asi nějakou expící profesi, víš co, aby... Jako sorry, že teď zabijím ty... Foxy, ale já fakt jo nevím, co tady mám teď dělat. No, tak já bych se už asi rozloučil, protože... Asi jo, aby jsme tady zbytečně neběhali prostě. No. Stejně server za 4 a 3 čtvrtě minuty spadne. No, takže bych já dělal alchemii. To je no. Můžeš si dělat alchemii. Tak já to vemu. Mně to je tak jako jedno, já budu dělat herbalism asi a mining. Čiže vím, že to je... skinning, protože ten worgeni to dělají často. Oni na to mají nějakou tu raciálku, myslím, ne? No, takže jdeme sem a počkej, ještě zabijem toho Forsaken Invadera. Počkej, tam se spavnul další, tak hodně zabít, ať máme. Víš co, ať uděláme ještě aspoň ten jeden quest. Jo. Počkej, já jsem se koukal, já jsem totiž myslel, že Vorgeni mají raciálku na ty. Na... Skinning? Tak to je dobrý. Skinning, no. Já jsem myslel, ale já nevím právě, víš. No, tak to dáme odestat. Já to nemůžu najít. Tak asi nemají, když tak nám někdo napište. Počkej jo, Flayer, tady to vidím, skinning skill increased by 15 and... No prostě číst anglicky nebudu. Skinovat můžeš rychlejc, no když jsi worgen. Tak asi Tak jestli ty nebudeš mít skinning, tak já si ho dám. Já se nevím, co si ještě dám, já se rozmyslím, až budu ve Starwindu. Jo, no. A nebo jestli ještě dneska se do toho Starwindu dostaneme, jakože bysme mohli, já mám čas. No já mám taky čas, ale já nevím, já bych to chtěl asi teďka zrenderovat. A dát na YouTube rovnou? No asi jo, protože já nemám žádný jiný video teďka natočený, ty máš to Hunter Study si říkal. Mhm. Já jsem tě taky pozdravoval, Alex. Já. jsem tak trochu napsal na Skype v nesprávný moment, no. No tak v pohodě, teď. Stejně to video se mě jakože posralo, protože... Jsem nenatočil zvuky ze hry, ale jenom prostě z mikráku. To nevadí, ne? To není zas takový problém, je horší. Není to až tak hrozný, ale ono je lepší, když slyšíš ty zvuky z té hry. No jo, ale zase horší by bylo, kdybys tam neměl třeba ty zvuky z toho, z mikráku, že jo? No, to by bylo nejhorší. Hele, 2 a 3 čtvrtě minuty, já už se docela bojím. Jo, tak já bych se asi už rozloučil. No, tak jdeme nějak k sobě. A... Jdeme se nějak epicky rozloučit, tak to vypadá trošku. Počkej. Takže. 2,5 minuty máme, takže já dám Alt Z, tak je to hezký. Je. Oh. Takže se... Vypadám trochu cool. Takže my se s váma asi pro dnešek loučíme. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like.
Jo, určitě budeme za to rádi, napište nám nějaký pěkný komentář, jestli teda, co třeba bychom mohli zlepšit nebo tak. Jo, po případě, kdyby se vám ty videa líbily hodně a chtěli byste nás podpořit ještě nějak jinak, tak můžete dát odběr. Určitě, protože rozhodně nehodláme teďko končit natáčení, vůbec začínáme. Jako, vůbec, ta série teprve začíná a rozjíždí se, takže jo, doporučuji, bude ještě super. Doporučuji se kdo jste neviděli, taky se kouknout na první díl a kouknout třeba další díly a jelikož už to docela rychle běží ten server shutdown, tak se zatím mějte a čau. Čau. Počkej. Konia, nic, čau. Čau.